No přátelé, já jsem teď v takzvaném Voxboxu. Možná už jste o něm slyšeli, je to mediální zázemí, ve kterém se dají dělat rozhovory, můžete tady natáčet, ale hlavně, a to je nejdůležitější, je to to místo, kam přijdete, když se z téhle budovy ztratíte a vůbec nevíte, kam máte jít. Protože to je takový centrum všeho, protože jsme ve třetím patře a třetí patro spojuje všechny budovy. Je tady jedna vlevo, je tady jedna vpravo, a je tady jedna za vámi. V úvodním videu jsem vám slibovala, že vám budu předávat informace z parlamentu, ty takzvaná edukativní a informativní videa. Chvíli jsem přemýšlela nad tím, jak to vlastně nazývat. No a pak to bylo jasné, Voxbox. Protože když zrovna nevíte, Voxbox je místo, kam přijít za informacemi. V italské veřejnoprávní televizi každé plenární zasedání, to je to, když se hlasuje, na konci daného týdne shrnou novináři v hlavním vysílacím čase, co se řešilo, co je z toho významné pro Itálii a co to znamená pro italské občany. České redakce jsou bohužel podfinancovány či z různých důvodů nemají takové kapacity a některé ani zájem. Když se hlasovalo o předsednictvu Evropského parlamentu ve Štrasburku, bylo zároveň zasedání rady, to jsou ministři a premiéři, v Bruselu. A jo, ve Štrasburku nebyl téměř nikdo, kdo by to pokrýval. Evropský parlament ale poskytuje redakcím i europoslancům velké zázemí. Voxbox je hlavní, ale místností, techniky, ochotných lidí je tu víc než dost. Je proto škoda, jak málo se to využívá. A to napraví. No, a tohle je Voxbox. Plně vybavené televizní studio, které já chci používat k tomu, abych vám předávala informace z Evropského parlamentu. Sledujte mě! Podívejte se na předchozí videa a napište mi do komentářů, jaké téma vás zajímá nebo co ode mě chcete slyšet a vidět. Mrkněte i na moje další sítě, jako je Instač, Twitter nebo Facebook a nezapomeňte odebírat tenhle kanál, aby vám neunikly novinky. Subscribe a mňau!